šlapečku, zavřeš víčka, vyskočíš si na koníčka a koníček spí. Na louce je plno květin, pojedeš s ním do Kopretin. Kopretinky spí. Pojedeš s ním k Černé skále, po silnici u Maštale. Černá skála spí. Jiskry prší od podkůvek, pojedeš s ním do Borůvek. A borůvky spí. Krásná pana drží vlečku, sbírá si je do čbánečku. A čbáneček spí. A pod skálou voda hučí, vezmu tě zas do náručí. A chlapeček spí. Když bylo dobře mamince, bylo i pěkně v našem bytě. Moždíř, který stál na skřínce, zatřpitil se a okamžitě skla oken, po nichž před chvilkou plakalo ještě bílé jíní, svítila opět po kuchyni, kde vonilo to vanilkou. Když zpívala, hned vesele spustili ptáci před okny nám. Měla-li mráček na čele, odletěli hned ptáci jinam. Zmlkli jsme rázem, stichl smích. I černé kotě, které tlapkou pohrávalo si se skořápkou, dívalo se jí po očích. Když padala již únavou a večer spát nás odnášela, tu rukou drsnou od popela stlala nám měkce pod hlavou. V hořáku ještě přede plyn, a nad pelestí přechází nám, podobaje se pavučinám, velikánský stín maminčin. Dnes už tak šťastně neusínám. Brambory jsou již na padrť, ta kamna. Často říkávala, že budou jednou její smrt. A zatím kamna mile hřála. Nemyslete, to nebyl hněv. Maminka měla strach, že zmešká. Když skláněla se pro konev, byla ta konev pro ní těžká. Pak zlobila se s žehličkou, protože v kamnech vyhasíná, a do sklepa šla se svíčkou, nebyla tenkrát elektřina. A vždycky dvakrát měsíčně od rána prala na pavlači. A její ruce nesličné bývaly potom hebké k pláči. Však ještě musím z podlahy setřít špínu, podej mídlo a hadr. Ten cár neblahý, kdes visel, opřena o ně, chtěla jen pár metrů výše z toho všeho.
stoupni si, chlapče, u kamen a nešlapej mi do mokrého. Když padlo šero na věci a ještě jehlu vzíti chtěla, neměla sil ji navléci, ruce jí klesly podél těla. Zas je tu noc už bezmála, já nádobí mám ještě v dřezu. A oknem ztrati zavála půně černých bezů. Jaro, na pešunku rozkvetly stromy v jarním slunku. Maminka, tichá jako pěna, k oknu je v pláči odvrácen. Proč pláčeš? Co máš za bolest? Řekni mi, čeho je ti líto. Však ti to povím. Povím ti to. Až nebudou jednou stromy kvést. Sníh padal hustě a co chvíli vločky se na sklo přilepily. U okna bylo málo světla, maminka tiše něco pletla a měla slzy na očích. Proč pláčeš? Čeho je ti líto? Však ti to povím. Povím ti to, až nebude jednou padat sníh. Tatínek kouřil z dýmky vždy večer, nešel spát. Vidím ho z měchuřinky do dýmky tabák cvát. Obláček namodralý tiše se rozplýval. To, co jsme milovali, milovat budem dál. Sedával na pavlači, když se už setmělo a plamen sirky stačí posvítit na čelo. Co by byl bez vzpomínky náš život? Co by byl? Obláčky z jeho dýmky jsou nejhezčí z mých chvil. Maminka však se zlobí, ne zlé, spíš jenom tak. Tatínek totiž drobí z pytlíčku na tabák. A když mu dýmka chladne, brání se nesměle, komu pak nevypadne trošičku popele. Obláček namodralý tiše se rozplýval. To, co jsme milovali, milovat budem dál. Když stůlně, dýmka leží na okně pavlače a maminka jen stěží nedá se do pláče a něžně k ní se sklání a nic se neštítí a dnes jí nezavání, dnes voní pokvítí, hladí ji usmířena a rdí se před námi. Dýmka je posázena samými perlami. Obláček namodralý tiše se rozplýval. To, co jsme milovali, milovat budem dál.
četl jsem verše Vrchlického, když náhle po knize pavouk mi leze beze všeho. Maminko, zab ho, bojím se ho. Proč? Nosí peníze. A pavoučka jsme nezabili. Kde však byl jaký kout, pavouci síť nám zavěsili. Museli jsme je každou chvíli smetákem odtrhnout. Ač od těch dob je nevyháním, jsem věčně bez peněz. Co kdyby vzdechnu s pousmáním a laskavě se dívám za ním, pavoučku, klidně les. Až tuhle, mezi dvěma klasy, když po dešti jsem šel, spatřil jsem síť. To bylo krásy. A tolik stříbra nikdy asi jsem už pak neviděl. Nebojím se to slovo říci, sním o tom jako o štěstí. Bylo to v parku před radnicí na Havlíčkově náměstí. Havlíček má tam sochu z kovu a hrozil městu Habsburkovu rukou sevřenou do pěsti. Že hřích je omyl vzniklý z touhy dělati dobro, tenkrát tušení neměl školák pouhý. Ještě tě neznal, Sokrate. A růže, chlapec hodný v celku, kradl pro slečnu učitelku. Chodil jsem asi do páté. A u té sochy na záhonku, když tma se vkradla do ulic, nekvetli dlouho na svém stonku, bývávalo nás asi víc. Schoval jsem je pod staré necky, a před maminkou pokrytecky tvářil jsem se jakoby nic. Ve třídě první byl jsem ráno a vstříc jsem učitelce šel. Kradené byly? Nevydáno. Dneska už bych to neuměl. Nic netušíc, něžně je kladla do vody na kraj umývadla. A já se štěstím přitom rděl. Usmála se. Bylo psaní a ruka se mi počala chvět, že vzrušen nemohl jsem ani z tabule obsati pár vět. Dnes chodím už jen ostýchavě kolem těch růží. Kvetou právě. Směl bych si aspoň přivonět. Když je nám teprve 10 let, či 12, to je jak by smet. Buď se k nám krása zády točí, protože o nás nestojí, či máme zamhouřené oči, anebo je to obojí. Ač věděl jsem, že je to hřích, střílel jsem z praku, po vrakcích. A kapitáne Korkoráne, ty víš, že znal jsem střelný prach
a z jiskry šelmy milované jsem také neměl žádný strach. Čas letí, je vám 14 let, či 15, to je jak by smet. Tu dívku škádlíval jsem dříve propihy kolem nosánku. Vždyť měla vlasy zlatě rzivé, jako je pivo ve džbánku. Potkával jsem ji na schodech s tím džbánkem, vždycky měla spěch, nosila pivo tatínkovi. Prováděl jsem jí ledacos a hrozila, že doma poví, jak na ní dělám dlouhý nos. Co však jsem neznal doposud, jsem poznal potom. Byl to stud a plachost. V přítomnosti dcerek něčeho jsem se náhle bál. Vázanky vzadu u zástěrek už jsem jim nerozvazoval. Trápilo mě pak svědomí, i hanba trochu bylo mi, a když jsem spatřil její kštici i tvář skropenou zlatem pych, vyhnul jsem se jí na ulici a byl jsem před ní v rozpacích. Jednou však, když mě potkala, vrazil jsem do ní bezmála na chodbě blízko vodovodu. Zůstala stát. Džbán skleněný postavila si na kraji schodů a palec měla od pěny. Blesklo mi hlavou. A co teď? A hned tu byla odpověď. Dívka mě chvatně políbila. Na ústa. A pak potichu zvedla svůj džbán a odkvapila. A dala se mi do smíchu. Polibek první, nevinný, snad trval jen půl vteřiny. Ty krásná chvilko, půvab jejíž okouzluje mě doteďka. Dnes vím, že člověk v životě již nikdy se s tebou nesetká. Když je nám přes 50 let, či víc, to už je jak by smet. Životy se nám rychle krátí a někdy popadáme dech. Dodnes však ještě vidím státi skleněný džbánek na schodech. Bude dým jen obláčkem, jen obláčkem, který hned vítr zcuchá, ať letí s Bohem za vláčkem, ach za vláčkem, mamince kolem ucha. Ať plnou parou uhání, ať uhání lokomotiva s vlakem, ať zní to ještě sestrání, ach sestrání rozkvetlých vlčím mákem. Až vlak nám zmizí v zatáčce, až v zatáčce, tak dlouhá tmavá stužka, snad padne jiskra do svlačce, ach do svlačce, jak svatojánská muška. Budem se dívat zpovzdálí, jen zpovzdálí, a vzdychnem smutně asi. Však slza, jež se skutálí, ach skutálí, tu žhavou jiskru zhasí. Thank you.
Rok nebo dva jsem hrál těch chvílí. Já jsem vás proklínal. A vy jste se mi mstili úpěním zoufalým z hlubiny nitra svého. Však už vás zahalím do sukna zeleného. Když zaskřípěl váš hlas, stiskl jsem vám krk štíhlý. Tak moci rozbít vás úderem těžké cihly a pak vám rozšlapat kobylku, hmatník, luby. A neuměje hrát, k těm houslím byl jsem hrubý. Záhy je pokryl prach, kde jsme si harampátím. Čas plynul v jiných hrách. Už se k ním nenavrátím a lehce oželím tu nudu věčné škály. Pak struny popraskaly. Už vím, že to byl hřích a pikám za tu vinu. Jak vděčně zlíbal bych dnes ruku maminčinu. Tenkrát je koupila a zbožně přinesla je. O, léta zpozdila. Zní housle. Někdo hraje. Vzpomínám na Kloučka. Možná už zmoudřel lety. A smyčec z lehoučka vyhrává flažolety. Po strunách poskočí a měkce padá na ně. Kdo mi to na oči zezadu stiskl dlaně? Kdo je to? Což pak vím? Hlas šeptá. Řekni jméno. Hlavu na rameno. Kdybych je říci směl, však mlčím jako němý. Housličky, jen bych chtěl poprosit, odpusťte mi. Na dně skříně schovaný byl, popsaný verši, čísly dat. Ač mamince jsem jednou slíbil, že nebudu jej otvírat, ten vějíř se mi hrozně líbil a já jsem musil lhát. Málo kdy klíček zapomněla, však jednou zapomněla přec a sotva vyšla, ruka smělá našla ten vějíř nakonec. Však přece se mi ruka chvěla, když držel jsem tu věc. Nerozuměl jsem veršům z něho, namáhaje se sebe víc. Říkali cosi tajemného o lásce, kouzlu tanečnic. Strach měl jsem, ale nevím z čeho. Co věděl chlapec? Nic. V krabici lístky mirty voní. Zpět chvatně dal jsem vějíř k ním i šáteček jsem složil do ní. Dodnes to lépe neumím. A hle, co mi to v hlavě zvoní? Poslouchám? Byl to rým. Být básníkem, jako jim byli autoři veršů z vějíře. A ruce mé se pokusily nesměle sáhnout po liře. Přede mnou ležel papír bílý, arch za dva halíře. Vzpomínka někdy něžně bodne, pokud lze mluvit o vině, viníka nikdo neuhodne. Snad vějíř, snad ta jedině, jež zapomněla jednoho dne ten klíček u skříně. Thank you.
šicí stroj drnčel celý den. Slyšel jsem ho až do pokoje. Když usedla nad desku stroje, vidíval jsem ji u oken. Smála se na mne zdaleka a já se díval z podezdívky, jak jehlu v stroji navléká. Schovávala mi prázdné cívky. Na oknech měla věčný stín, pod střechou je už málo světla. Kytka jí v oknech nerozkvetla, měla je proto bez květin. Však za to vždycky přišití zpívala smutně nad svým strojem. V té písni chtěla zemříti. Já z toho ještě neměl pojem. Košile šila na míru a její hlas mi zněl tak měkce. Šila i blůzy do konfekce z kvítkovaného zefíru. A byla hodná. Za války bonbóny pro mne vždycky měla. Na jedněch byly fialky a na medových zlatá včela. Pomlouvali ji podobně a já, ač nevítaný svědek, slyšel jsem lecos od sousedek a z toho smutno bylo mě. Ten, že by si ji někdy vzal a přece pořád miluje ho. Za to však já jsem miloval tu smutnou slečnu ze čtvrtého. Někdy k nám přišla. Maminka měla ji ráda. Bez odmluvy musil jsem pro kmín ke kupcovi. Byla to jenom záminka. Co jsem měl tenkrát neslyšet, jsem slyšel. Nářek usedavý. Když horem pádem byl jsem zpět, plakala nad hrníčkem kávy. Dala mi sáček atlasek, ale těch velkých, nadívaných. Jdi, hochu, pochutnej si na nich. A hladila mě po vlasech. Když jsem pak vyšel na pavlač a na mříž přitiskl si čelo, tělem mi zachvěl prudký pláč. Nevím, co se to se mnou dělo. Jednou jsem slyšel se zhora někoho zalkat srdcelomně. Pak nastal zmatek v celém domě a zavolali doktora. V tom smutném okně bez kytek najednou bylo plno hluku. Viděl jsem už jen s nosítek bezvládně klesnout její ruku. Vůz odjel a dům opět stich. Na chodbě bylo po neděli, páchlo zas připálené zelí. Život šel ve svých kolejích. Však kdo to byl, kdo přede mnou neznámým věcem strhl masku? Poznal jsem smrt. Smrt tajemnou. A ještě tajemnější lásku.
byl květen, kvetly kopretiny. Hudebníci na čele pot vylili občas z trubek sliny a obraceli stránky not. Prohlížel jsem si andělíčky přišroubované na voze. Drželi v jedné ruce svíčky, druhou mířili k obloze. Cesta stoupala nad podhájí a babička šla oholi. Už vím, když někdy pěkně hrají, proč bolest tolik nebolí. V přestávce mezi písničkami slyšel jsem v háji kukačku a její hlas šel věrně s námi pod nebem téměř bez mráčku. A střevlík běžel po melise. A dokonce i ještěrku zahlédl jsem vyhřívati se u kraje strže na štěrku. Trs konvalinek rostl v přítmí pod břízou v trávě. Šel jsem dál, vždyť těžko bylo odskočit mi, abych si jich pár natrhal. A pod lipami mocných ramen těšil jsem se vždy na rozhled. Dědečku s Bohem. S Bohem, amen. Ať na tvou hlínu prší med. Co jsme se spolu nadívali spod korun těchto starých líp. Mělnickou věž je vidět v dáli a blízko blizoučko je říp. Však jsme to byli přednedávnem. Dnes vím už, proč v tom předjaří. Stál jsi v kabátku, již starodávném, a měl jsi slzy na tváři. Zrcátko v zlatém oválu ztrácelo stříbro pomalu, až bylo nakonec slepé. Půl života snad bezmála maminka se v něm česala. Kdys ukazovalo lépe. U okna visí na skobě. Dívá se po mně, po tobě. Proč by se neusmívalo? Maminka byla veselá a žádné vrásky neměla. A když, tak určitě málo. A zpívává si nad mlýnkem valčíky, které s tatínkem tančila, šťastná snad trochu. Když vzpomíná si na mládí, letmo jen okem zavadí o jeho třpitivou plochu. Odvíjejíc pak se hřebene, truchlivou kořist plamene, v chomáček vlasy stočí. Když pak jej hodí do dvířek, vidím na skráních vějířek a drobné vrásky kol očí. Pak rám se skroutil, jeho sklo nejdřív jen lehce naprasklo, plíseň v něm cizopasí. Posléze prasklo vejpůlky a maminka své drdůlky pak v rozbitém česala si. Čas utíká, je šedivá, už na sebe se nedívá a zvyká na samotu. Když někdo klepe na dveře, přijde v klotové zástěře, v té černé zástěře z klotu. Vcházím. Dnes nemám odvahu. Nikdo nestojí na prahu. Nikdo mi nestiskne dlaně. A rozhlížím se zmateně. Zrcadlo visí na stěně. Pro slzy nevidím na ně.
Po druhé nesmíš utrácet. Prozrať mi, kolik pak stála. A těch pár maminčiných věd znal jsem už téměř naspaměť. Šetřila vždycky zmála. K holiči radši měl bys jít. To znám již, teď možná dodá. Zítra bude štít na sešit a kde mám na to všechno vzít? Krejcaru je dnes škoda. Jen násilím jí vtiskl jsem ten modrý chomáček jara. Když splácela mi polibkem, zaševelilo její mrtem, synáčku, už jsem stará. Rok co rok se tak zlobila, později míň už sice. Když vázičku si rozbila, dávala kvítka spanilá do sklenky od hořčice. Hodiny bíjí za stěnou, děsí mě němota zdiva. Maminka, tvář již zastřenou, na lůžku leží. S kolenou nehybně sukně splývá. Zvedám jí ruku. Je v ní chlad, prsty jsou přitisklé k dlani. Kytičku chci jí do ní dát. Už naposledy tentokrát. A ještě se mi brání. Když prstýnek mám na dlani, hovořím k němu v ústraní. Na stole svíčka hoří. Pověs mi, perlo samotná, v kterém si byla moři. Však ve věnečku zhaslých rout těžko si může vzpomenout. A proč by vyprávěla? Prstýnku, kdo tě daroval na ruku, jež se chvěla? A byl možná den májový? Či pršelo, však kdo to ví? A tatínka stálý mění. A šli. Tu ruku s prstýnkem měl asi na rameni. Což mohu věci našeptat, už spí. A může prsten spát? Je tenoučký jak vlásek, už by se byl přetrhl na ruce plné vrásek. A dal jsem jej zas naspátky, až na dno spodní přihrádky, do skřínky s kouskem vaty. Spí. Růžičko má voňavá. Spí, prstýnku můj zlatý. Prosté věci, jež jsem miloval, toužil jsem míti věrně kolem sebe. A byl to ráj. A já se o ně bál a věděl jsem, že ztratím v nich kus nebe. Okno mi řeklo, jen se rozhlédni, až odejdeš, už cizí budu tobě. Kyvadlo řeklo, jdi, je k poledni. A křížek na zdi. Sejdeme se v hrobě. I dvířka kamen žárem synala v koutečku při zdi, kde se pěkně klímá. Tesklivě na práh za mnou volala. Přijď ohřát se, kdyby ti bylo zima.
Když jsem byl děcko, matka prosila. Blíží se bouřka, zůstaň blízko domu. Svět byl tak krásný, moje rozmilá, a krásnější byl pod rachotem hromu. Růže mi řekla, voním silicí, kdo po mně sáhne, zbloudit lehce může. Když dotkla se mě ústa na líci, ústa mi řekla, voníme jak růže. A mluvil oblak, v zemi tajemné uvidíš možná věže krásných hradů. A na to řeka, chvátej podél mne, uslyšíš záhy hukot vodopádu. Srdce, jež bylo pod věncovým cév, říkalo přitom, já ti něco skrývám. A ozval-li se sladký ženský zpěv, pravila touha, to já ti v něm zpívám. I vtiskla matka rytmy na čelo a řekla s Bohem. Šel jsem bez rozpaků, vždyť v tichu, v kterém nic se nedělo, slýchal jsem ze tmy dunět kola vlaku. Po letech klepu doma na dveře, na prahu suk a vyšlapaná škvíra. Ozvou se kroky. Kdo mi otevře? Za dveřmi ticho, nikdo neotvírá. Okno je kalné, prohnil jeho rám. Už netkví pevně v starém vetchém zdivě. Kyvadlo stojí, neví kudy kam. Jen křížek na zdi čeká trpělivě. Podíval jsem se v šero zrcadla a poznal čas i cítil jeho tíži. A v náruč té, jež v prach se rozpadla, ten, který přišel, pomalu se blíží. Thank you.